Taky můžete podepsat, to je zase pro dospělí. Sice já pracuju v Německu, ale to je... To nevadí, ale no, aby máte českou občanku se nebo pás, tak a nemuseli se testovat. A... Ne. Nevíme, co to provede za 5, za 10 let. Já jsem se jenom tak po domátku vypodíval. Tak jo. Děkujeme. A vy jste pan Jiří Bezák. Bezák. Aha, ano. Tak to mě těší. Já jsem měla strejdu a to byl Březák zase. Vidíte to, tak jsme podobní. Děkujeme. No jedině vám, přejeme. Přejeme vám hezký den. Tak jo. Hodně vyšlo. Tak jo. Patřím samozřejmě k ním. Tak dáme tam trojku. Aspoň by bylo vidět, že tu někdo pracuje v té zemi. Taky. To je dobrý názor. A já vlastně ale je to předseda krajské organizace, tak ať něco řekne taky. Jo, je zaměstnaný, pracuje pro tuhle vlast. Tak jo, tak já se vás zeptám, my jsme tady teďko, jsme u Kauflandu v Chebu, protože jsme v Chebu. Co vy tady děláte? Co vy tady necháváte podepisovat za petice? Co je vlastně taková i váš statement hlavní? Chceš to říct? Můžete klidně se doplňovat, já vás tak budu brát. Nechám nejdříve paní Radku, to je na druhém místě kandidátky. Takže máme sebou tři petice. Jedna petice je za právo pracovat bez roušek, testování a očkování. Druhá petice je za odvolání Rady České televize, protože víme, že Česká televize neobjektivně informuje obyvatele, že jo, to je jasná věc. My platíme i koncesionářské poplatky a to, co z nich vypadá, to je pro nás absolutně nepřípustný. A třetí petici máme za děti, aby se nemuseli testovat a aby nemuseli nosit roušky a aby je nikdo nevakcinoval. To je pro nás asi to úplně nejdůležitější, protože to vakcinování těch dětí tou experimentální vakcínou, to je prostě, já nevím, jak bych to vyjádřila. Zločin. Děkuju, no. Pavlíku, zločin. To je doslova zločin. Pokud si člověk nastuduje, co v těch vakcínách je, tak to musí pochopit běžně. Myslící člověk to musí tohleto pochopit, že to je opravdu zločin. Jiří, máš slovo. Tak vy byste chtěla vědět, co konkrétně ale ode mě. Chcete hlavně, aby vlastně to nebylo povinný, že jo? Případně, aby to zůstalo ve své dobrovolnosti. My zastáváme ten názor, že většina občanů České republiky je zdravá populace a proč vyrábět ze zdravých lidí nemocné lidi? Kdo má na tom zájem? Jde o finance, o megabiznis? To se ptáme. A my právě těma peticema poukazujeme na to, aby petiční výbor poslanecké sněmovny se vyjádřil k tomu, kdo vlastně má na tom zájem, aby byly proočkovány děti od 12, později možná i od 5, nebo jak říkal pan Primula, od půl roku. Protože víme moc dobře z Británie, že tam zastavili to očkování dětí z toho důvodu, že zjistili, že děti umírali na zánět srdečního svalu a nakonec zjistili, že mají dostatečnou přírodní imunitu. To znamená, že benefity vyplývající z toho očkování byly převýšeny právě těma benefitama přirozené imunity. Čili není důvod očkovat malé děti. To je jedna věc. Druhá věc je, my chceme svobodu. Demokracii. To znamená, aby občani měli právo se svobodně rozhodnout, zda chtějí se očkovat nebo ne, tak jako je to třeba například u chřipky. Určitě nikdo po vás nehaleká, vemte si roušku kvůli tomu, že jste měla chřipku před rokem nebo dvěma, třema, čtyřma rokama, i když tady zemřelo třeba 30 000 lidí na chřipku v době, kdy byla tady chřipková epidemie, tak nikdo po vás nekřičel roušku, respirátor, jo? A dneska jo. Čili nás by zajímalo, proč se to děje, proto ty petice. Jo? A co se týká té demokracie a svobody, víme moc dobře, že Česká televize konkrétně provádí cenzuru. Ta cenzura spočívá v tom, že třeba do toho pořadu Otázky Václava Moravce jsou zvaní lidi, kteří v podstatě nějakým způsobem souzní s tou covidovou totalitou, která se tady vytváří. Ti lidé prostě nebojují za občany. Bojují za megazisky, za to, že mají něco slíbeného. A my se ptáme, proč teda máme platit Českou televizi ze svých koncesionářských poplatků jako daňoví poplatníci takovou televizi, která neumí občany oslovit objektivně. Objektivitu my si představujeme tak, že tam pozveme odpůrce i příznivce toho daného tématu. To se bohužel neděje v naší televizi. Takže to je ten základ. Máte pocit, že se to neděje ve všech pořadech, nebo třeba jenom v některých? Já myslím, že celkově Česká televize
podstatě občanům dluží právě tuto objektivitu ve všech pořadech. Mm-hmm. Protože ať se podíváte i na, dejme tomu, zpravodajství, tak zpravodajství je neobjektivní, nevyvážené. Jak je možné, že se každý den říká, dneska je 400, 500, 900 pozitivně testovaných na COVID-19 a umřelo 30, já nevím, 10, 2, kolik lidí, každý den umírá jiný počet samozřejmě. A teď mě řekněte, proč teda neříkají, kolik zemřelo dneska lidí na rakovinu, kolik na infarkt, kolik na chřipku, kolik na zápal plic. Já myslím, že pak by to bylo objektivní, ale strašit tady občany jenom jednou nemocí, to je úplně proti normálnímu selskému rozumu. Protože pokud já vím, v této zemi ročně umírá kolem 100 000 obyvatel a dosud do loňského nebo předloňského roka se tím nikdo nezabýval, aby takhle podrobně informoval v televizi a strašil občany tím, kdo na co umírá. A jedna důležitá informace je ta, co jsme získali i mezi těmi občany, kteří nám podepisují petici, jak je možné, že furt se mluví o tom, že je tady strašná šílená nemoc, COVID-19, a oni vyrobějí za 3 měsíce nebo za půl roku vakcínu, které najednou věří celý svět. A přitom se tady 30 let bojuje s rakovinou, s infarktama, různýma jinýma nemocema a dodneška nemáme třeba vakcínu proti rakovině. Jak je to možné? To najednou vysypou jako králici z klobouku tady nějakou vakcínu, která je vhodná proti téhle té nemoci? A nebo to byl záměr tu nemoc tady mezi lidi pustit a už mít něco připraveného? My chceme odpověď. A my z České televize a z veřejnoprávních prostředků nemáme, jo? Oni nám tu odpověď na to nedají. Oni nám v podstatě jenom lžou, nebo říkají pravdu, nebo polopravdu. Tu pravdu říkají málo kdy, polopravdy říkají více. No a lži, anebo zatajování, to je bohužel dost časté. My tady stojíme jako kandidáti Volného bloku za Karlovarský kraj. Protože jedině Volný blok je pro mě zárukou, že v téhleté zemi může to všechno nabrat ten správný směr. Zatím to vypadá velice špatně. To, co nás čeká určitě po volbách, pokud bychom my nevyhráli a nějakým způsobem do toho zásadně nezasáhli, tak určitě na nás chystají nové lockdowny a další nepříjemnosti, že se člověk nedostane ke kadeřníkovi, nedostane se na pedikúru, pokud si nenechá píchnout tuhletu vakcínu, proti které my opravdu ale tvrdě bojujeme. Nechceme to. Nechceme to pro sebe, nechceme to pro naše rodiny, nechceme to pro veškeré obyvatelstvo, protože opravdu nám to přijde jako genocida. A jestli se můžu zeptat, my jsme teďko v Chebu, tady byla uzavírka, nebo bylo to jeden z prvních okresů, který to měli jako nejhorší čísla covidu. Co myslíte, že se tady stalo a jak byste tu situaci, kdyby náhodou přišla znova, řešili vy jako Volný blok, jakým způsobem? No v žádném případě bychom nedopustili, aby se uzavíraly prodejny, aby se uzavírali živnostníci. To k ničemu nevedlo, to jsme všichni viděli, že ten výsledek byl absolutně nevypovídající o tom, že by to něčemu bylo dobrý. To rozhodně bychom nechtěli, protože lidi nemají peníze, už jsou z toho zoufalí. Rádi bychom, aby všechno zůstalo otevřené. Dobře, chraňme tu ohroženou skupinu lidí, což jsou důchodci samozřejmě, ale ty ostatní nechme je žít, nechme je normálně žít jako při každé jiné nemoci respirační, která tady probíhá. A hlavní problém je, že zde se neléčí lékama, kterými by se léčit mělo. Léčí se tady způsobem, že nechají lidi doma, nesmějí k lékaři a ve finále, když ten člověk už je pomalu na umření, tak ho odveze záchranka a tam ho napojí na ty dýchací přístroje, kterým víceméně trhají plíce. To je můj názor a zatím si stojím, tak to prostě je. Takže vlastně vy byste toho, kdyby náhodou zase taková kalamita přišla třeba tady na Cheb a na další okresy, tak byste to řešili tak, že byste ochránili seniory jenom? Nebo... V každém případě my tady máme krajské hygienické stanice a ty by měly opravdu pracovat a ne vzbuzovat v lidech strach. To znamená, oni by měli ten výskyt té nemoci podchytit, jako zjišťují jiné nemoci. Měli by vytrasovat, měli by zjistit, kde konkrétně je to ohnisko a v tom ohnisku daném by měli přijmout příslušná opatření. Ale v žádném případě uzavírat celé okresy, celý kraj, celou republiku do v podstatě domácího vězení. To není řešení.
Další není řešení zavírat všechny tyhle ty živnosti, obchody, jak řekla kolegyně, protože to poškozuje českou ekonomiku. My si to, ty dopady ještě nedokážeme představit, ale mluvil o tom i ekonom Ševčík, že v podstatě naše ekonomika se dostala do situace momentálně, že je nedostatek různého materiálu, různých výrobků právě kvůli tomu lockdownu, protože se přestalo leccos vyrábět, protože ty výroby se zastavily a v podstatě my dneska jsme v situaci, kdy lidi třeba by chtěli něco koupit, ale musí to koupit buď to draze, anebo čekat, až ten výrobek se na trhu objeví. Čili dostáváme se do paradoxní situace, z které jsme vyšli v době přecházení socialismu ke kapitalismu. A to je špatně. Je tady potřeba vytvořit opravdu tlak na politiky, aby se nemontovali do toho, čemu nerozumí. Jako není možné, aby politici tady přijali politické rozhodnutí o pandemickém plánu a já nevím čem, jestliže tady opravdu žádná pandemie není. Epidemie je, pokud já vím, když je 1600 lidí nemocných na určitou nemoc přes 100 000 obyvatelů. A ne, že celá republika má 900 nakažených lidí pozitivně testovaných nějakýma testama, které nemají vypovídací hodnotu, protože mnohdy jsou zkreslené ty její hodnoty. Takže jak je možné, že tady máme pak lockdowny, uzávěry a tak dále? Je to nesmysl. Tam je ještě jeden takový aspekt, že vlastně my nejsme ostrov sám pro sebe a ten problém je, že vlastně my i dost kopírujeme jiné země a ty země se navzájem kopírují, i trošku bych řekla zastrašují, když některá uvolní, tak se na ně ostatní vrhnou. A takže my i kdybychom vlastně chtěli do určité míry uvolnit, tak pak bychom byli možná sankcionovaní třeba ostatními zeměmi, jak byste řekli. Hlavně Evropskou unii, proto my chceme vystoupit z Evropské unie, protože Evropská unie se stala přebujelou byrokratickou institucí, tak jako kdysi bylo RVHP, které nám nedovolilo z Moskvy, dejme tomu, vyrábět nové typy aut, tak dneska je to Evropská unie, která nám nedovoluje žít normální český důstojný život. Oni nás v podstatě zavírají do jejich kazajky. Čili já tomu říkám, že je to nesvoboda evropských národů v rámci Evropské unie. My chceme naopak vytvořit Evropu svobodných národů, které budou svobodně na svém území rozhodovat o tom, co tam bude a co nebude. Jako nedovedu si představit, když vy bydlíte ve svém domě a vy nebudete mít právo říct, koho chcete mít jako hosta a koho ne. A nám tady někdo z Bruselu vnucuje nějaké kvóty na imigranty a podobně. To je prostě nepřijatelné. Tady prostě musí občané opravdu vzít moc do svých rukou, tak jako se to kdysi říkávalo, a opravdu občané rozhodovat v referendech o tom, co chtějí a nechtějí, tak jak se to děje ve Švýcarsku. A ne, aby za nás rozhodovalo pár nevyvolených byrokratů v Bruselu. Kdo volil paní Jourovou? Já jsem ji nevolil. Ty jsi volila, nebo ty? Ne. Že jo? Čili paní Jourová není volená zástupkyně České republiky a přitom je komisařkou Evropské unii, že jo? Tak mě řekněte, jak je možné, že ona může rozhodovat o tom, kdo je správný v té Evropské unii a kdo ne. Jestli sankcionovat Maďarsko nebo Polsko, příště přijdeme na řadu my, Česká republika nebo Slovensko? Koho budou chtět sankcionovat? Rozumíte? To no, není demokracie. Paní Jourová je tam v podstatě z pověření de facto české vlády, která ji může kdykoliv odvolat. A to je přesně, o čem ano, námi. Přesně proč to tady neuděláme? Ano, protože my máme v čele pana Babiše, který ji tam dostal, že jo? A já jsem neslyšel, že by pan Babiš jako přítel pana Orbána, ministerského předsedy Maďarska, kterého se zastává, že by jako přítel řekl, jo, pane Orbány, máte pravdu, já odvolám Jourovou teda z Bruselu. Takže vy byste paní Jourovou odvolali, kdybyste dali v případě. Ano. V každém případě. Někoho jiného byste tam za ní dali. Samozřejmě. Než bychom, řekněme, odešli. A teď si představme, že by teda Česká republika jako první po Británii, druhá vystoupila z Unie. Umíte si představit ten dopad, když vidíte, co vlastně dopadá teďko na Británii? Tam ty dopady jsou, já tam žiju, vím to, ale Britové taky věděli, ale že to nebude snadný. My jsme v jiné situaci než Británie. Ale právě říkám si, že když jsme uprostřed Evropy, jak bychom to museli? My jsme v jiné situaci. Já vám právě řeknu ten rozdíl. Británie má problém s imigrací, protože ona byla koloniální mocností.
To znamená, ona se potýká s tím, že i tam z Francie v podstatě vyplouvají spousty lidí z britského bývalého koloniálního impéria. Systému, impéria, kdežto my jsme nikdy koloniální zemi nebyli, tudíž my se nemusíme obávat nějakého záplavy imigrantů z našich bývalých kolonií, protože jsme žádné neměli. Ale my jsme trošku v opačné pozici, my jsme spíš bývali vždycky kolonii někoho. Ano, tak přesně řekla, tak. No ale jako jak to udělat, abychom, když bychom byli sami, tak abychom zase někomu nevlezli. Tomu se tedy právě chci dostat. Můžeme se ubránit? My se můžeme ubránit v tom smyslu, že budeme postupovat, jako postupují země, které jsou mimo Evropskou unii, to znamená Švýcarsko, Norsko, teď Británie, to znamená vytvářet evropský hospodářský prostor, kde prostě budeme rušit ty bariéry celní a podobně a budeme navzájem spolupracovat. Navíc můžeme spolupracovat v TV4, kde máme poměrně dobré vztahy s Polskem, s Maďarskem a se Slovenskem. A důležitá věc je taky, že na svoji stranu můžeme přitáhnout další země, které nejsou spokojeny s tou byrokracií, která je momentálně v Bruselu. Takže podle mého názoru rýsuje se tady dvourychlostní v podstatě Evropa. Ta původní rychlost bude ta Evropská unie, kde bude ten tvrdý režim toho byrokratického Bruselu. A pak bude ta volná Evropa, proto jsme z volného bloku, kde budou ti občané volní a svobodně rozhodovat o svých budoucích životech a o tom, jak budou žít. To znamená, že ta Evropa svobodných národů má právě možnost vytvářet nové bloky obchodní, bezpečnostní, přátelské, různé, kulturní a tak dál. Čili ta budoucnost tady je. Jako zní to krásně, já jsem samozřejmě pro, ale už třeba i v Mnichov, teď se slavilo výročí Mnichova a podobně, ano, nám 82. ukázal, my jsme výročí se nikdy moc jako neudokázali nakonec ubránit. Proč myslíte, že nakonec bychom mohli, i když u Mnichova nás zradila vláda, nikoli lidi? Přesně tak. No, ale vy byste, i kdybyste náhodou měli těch 21%, jak doufáte v ten skvělý výsledek, ano, doufám, tak ale s kým byste tu, vy byste museli stejně s někým? Já musím na stavbu zpátky. No, tak jsme jo, bohužel. Tak ahoj. Můžete ještě něco říct? Ne, děkuji, já fakt musím nastavit. Dobrá. Tak v tomhle tom si myslím, že by nebyl problém. No jo, ale s kým byste dělali, chtěla říct koalici. Ano, koalici. Máte takže někoho, no nebo prostě někoho, kdo by, aby vám hlasovala sněmovna. Myslíte jako v naší republice, kdo by s volným blokem mohl spolupracovat? Kdo si myslíte, že se dostane do sněmovny a je schopný z těch stran s váma spolupracovat? Já si myslím, že máme asi nejblíže k tomu SPD, protože SPD Tomio Okamury je v podstatě sice jakoby, bych řekl, tou stranou, která je momentálně na straně toho systému, který tady je, ale v něčem nesouhlasí, to znamená v tom utvrzování nebo zhoršování té situace v té naší zemi, proto ta naše strana nebo hnutí Volný blok by mohl hledat podporu právě v SPD k vytvoření koalice. Jako je jasný, že nebudeme určitě vytvářet koalici se skorumpovanýma politickýma stranama, jako jsou Spolu, nebo Pirstan, anebo ANO a ČSSD, které prostě tuto situaci tady zapříčinili. SPD byla v opozici, to znamená, že spolu s KSČM a v podstatě těmi dvoma poslanci Volného bloku zablokovali třeba z přijetí novelizace zákona o veřejném zdraví, čili nebyl přijat takzvaný COVID pas. Čili tam vidíme na tomto půdorysu, že je možná spolupráce s SPD a předpokládáme, že do toho parlamentu se kromě nás dostanou například Trikolora nebo ten Manifest CZ a podobně, čili ty z uskupení, které jsou v podstatě naladěny podobně jako my, aby občané měli právo rozhodovat v této zemi a aby tady nebyla porušována nejenom základní lidská práva, ale i svoboda a hlavně ústava, aby nebyla pošlapávána. My jsme byli svědky, že správní soud v podstatě řešil porušení 38krát nebo 40krát naší ústavy a našich zákonů, kdy prostě řekl, tady vláda prostě s tím vládním nařízení porušila naše zákony. A to jsme svědky všichni. Pan poslanec Volný vlastně proti tomu potom využil vlastně určitého opatření a protestoval. Nicméně vlastně to, ten způsob, jakým to udělal, i když byl vlastně naprosto legální,
tak dal vaší straně i jemu určitou nálepku, pro kterou mají lidé pocit, že jste nejen reformní strana, ale i jakoby s tím způsobem nějaká násilnická strana, jestli tak mohu říct. Jak toto vnímáte a jak se daří vám třeba u svých přátel nebo ve vašem okruhu nebo s lidmi, se kterými mluvíte na ulicích, jak se vám daří vlastně tuhle tu nálepku dostat pryč a vysvětlovat to? Určitě je to těžký, samozřejmě, že ano. Já nevím, jestli jste včera viděla na CNN Prima News debatu, jak se jmenovala ta paní Davis. No, s paní Davis, a pan Volný to tam jasně říkal. Dokažte relevantně, že opravdu já jsem něco v té poslanecké sněmovně zničil a dostanete ode mě 1 000 000 korun. On to tam jasně říká. Proč byly vypnuty ty kamery? Proč se nemůže opravdu dozvědět veřejnost, jak to skutečně v té poslanecké sněmovně bylo? Že jo? Oni to udělali tak, udělali jenom pár fotek, ukázali, jak je tam všechno rozbitý, a svalili to na něj. A on tu nálepku bohužel má, je to těžký. Já vám říkám, že je to opravdu těžký, protože ty lidi za náma chodí a říkají, takovej, já to ani nebudu opakovat, co, jak se o něm vyjadřou, hezký slova to nejsou. Ale my víme, jak to bylo, ale ty lidi to nechtějí slyšet. A je to jenom díky tomu, že ty média, vracíme se na začátek, že jsou média zkorumpovaný a jenom říkají, co se jim hodí do krámu. Já k tomu nemám nic říct. V podstatě je tady cenzura a víme moc dobře, jak to funguje. Ti, kdo se nám nelíbí, tak ty onálepkujeme, proto není nic těžkého onálepkovat, že jo, pana Volného, že je nějaký násilník nebo radikál. Ale naše hnutí není radikální, není násilnické, my naopak jsme z řad občanů, obyčejných prostých občanů. My nejsme z žádných zkorumpovaných grémií politických stran, tak jak tomu je v případě těch politických parlamentních stran napříč politickým spektrem, kde se honí za nejenom zisky, ale i za tím, aby jim něco zbylo pro stranické pokladny, nebo aby měli nějaké, jak se říká, pro ty své kmotry, biznisy. Mm-hmm. Ale my se snažíme zachránit a ochránit naše občany. A proto ochraňujeme i ty děti, těma peticema se snažíme. Proto se snažíme v podstatě bojovat za ty děti a za ty lidi, kteří nám věří a kteří věří, že to neděláme pro svůj prospěch, pro svůj zisk, anebo proto, abychom byli v parlamentě. My nakonec jsme, že jo, dobrovolně vstoupili na tu kandidátku jenom proto, že chceme pomoci tomuto státu, této vlasti, tomuto národu, ano. Ale nechceme mít z toho my sami profit. Říkám, moje srdce patří mé vlasti a do posledního dechu budu bojovat. A proti tomu, co se tady děje. A můžu se zeptat, koho jste předtím třeba volili, nebo volili Já jste? Jsem bývala členka SPD, kdy jsem v březnu vracela, nebo v dubnu jsem vracela průkazku, a jenom z toho důvodu, že samozřejmě, že se mi vždycky líbil program pana Okamury, bylo to právě sebrat peníze nepřizpůsobivým, protože celý život pracuju, nevím, proč bych měla živit někoho, kdo celý život nepracuje. Referendum. Pak se jedná o ty migranty a vystoupení z EU. Tohle byly 3 body, pro které jsem vždycky volila SPD. Jenže jsem pochopila, že pan Okamura něco jiného říká a něco jiného dělá, nebo spíš nedělá nic, jenom o tom mluví. Teď ho sleduju, proto jsem šla pryč, proto jsem říkala, takhle já to nechci. Já u pana Volného mám důkaz, že to, co řekne, to taky udělá. A to je pro mě nesmírně důležité. Proto jsem od nich odešla a dneska teda jsem ve Volném bloku. A můžu se tak vyjít? Předtím byl? Já jsem taky volil předtím SPD. A jak správně kolegyně říká, Tomio Okamura sice hezky mluví, ale málo píše domů, tudíž já považuji pana Volného za člověka činu. On v podstatě na sebe poukázal tím činem, že odmítl, aby mu vypnuli mikrofon u řečnického pultíku, protože je zástupce lidu a má právo mluvit. Tam se pokusil, že jo, socanský v podstatě předsedající sněmovny mu zabránit v tom, aby demokraticky mohl pronést svůj projev. A potom tam byla i situace, kdy mu zkrátili možnost mluvit na kameru a na mikrofon místo 15 minut jenom 5 minut. Proto on protestně 5 minut mlčel. Ale obyčejní občané to nepochopili, protože oni v podstatě jsou masírovaní právě tou cenzurou a tou veřejnoprávní televizí, která jim v podstatě ano, řekne, že prostě oni způsobili to, že tohle to vzniklo, ale to není pravda. A můžete mi říct, jak to vlastně jako vidíte, vy teda vlastně jste jedni z těch dobrovolníků, já si všímám, že Volný blok má fakt jako nejvíc dobrovolníků. Ano.
tím, že je poměrně omezovaný v hlavních médiích, i když řekla bych, že už se to taky trošičku láme, tak vlastně jedete takovou kampaň na Facebooku, i vlastně na Twitteru, na Telegramu, různě. Je to takový nový fenomén, bych řekla, vytváříte. Trošku mi připomínáte Brexit Party, jak měla takový velký vyšvihlase nahoru. Vy si vzpomínáte, pak vlastně Nigel Farage se dostal nahoru. Problém je v tom, že Brexit Party dneska, ona ano, vyvedla Británii z Unie doslova, to ano, ale vlastně dneska Brexit Party neexistuje v podstatě, už se to celý rozpadlo kvůli komplotům s konzervativcem a tak dál. Ale tím chci říct, to je trošku jiný problém, protože za vaší stranou nejsou ty peníze, za tou Brexit Party byly peníze těch podnikatelů, co chtěli z Unie. A teď se vlastně dostávám k tomu zaprvé, jestli se taky nebojíte, že nakonec vlastně buď to třeba vyšumí, nebo že se třeba v té straně pohádáte, nebo že odejdete, a nebo že vám naopak budou chybět ty peníze, které některé ty strany mají a vy ne. Jak se říká, kdo se bojí, nesmí do lesa. A je potřeba všechno vyzkoušet, protože teď nám jde opravdu o životy. Takže já budu zkoušet všechno, co je možné. Jaký bude výsledek, to je otázka. To samozřejmě nikdo z nás neví. Nikdo to nemůže predikovat, co se stane. Ale my to děláme srdcem. Jsme srdcaři, stojí nás to i spoustu peněz, ale děláme to, protože věříme, že jsme schopni něco změnit. Jako vlastních vašich peněz. Samozřejmě našich vlastních peněz. Nás nikdo nesponzoruje, nám nikdo peníze nedává, ale víme, proč to děláme. Prostě věříme tomu, že jsme schopni něco změnit. Jasně, to máte asi podobně. Víte, my jsme prostě v podstatě zástupci dobra. My věříme v dobro a v lásku a v přátelství a spolupráci mezi národy. My prostě nezastáváme to, co běžní politici na západě nebo na východě, který se honějí za senzacema, že bojujou proti jedné nebo druhé skupině zemí. My jsme proto, aby ve světě zavládl věčný mír a spolupráce a aby ty národy opravdu k sobě našly ten správný vztah. To znamená, když budeme všichni na planetě Zemi spolupracovat, vymítíme jak to, aby tady byli chudí lidé, nebo nemocní, nebo podvyživený děti, nebo vymítíme i ty nemoci, protože ta spolupráce právě potřebuje, aby ty peníze se dávaly na správnou věc. A my zjišťujeme, že dneska, ať na západě nebo na východě, se dávají peníze zbytečně na zbrojení. Kolik stovek miliard dolarů se investuje do zbrojení, ať v Americe, nebo v Rusku, nebo ve Francii, Británii, v Číně a podobně. A není to škoda? Co by bylo za to nemocnic? Co by bylo za to nacicených lidí? Jak by se likvidovaly ty škody na těch biologických nebo těch klimatických změnách? Když pořád si stěžujeme, že jsou tady klimatické změny. A proč se dělají pokusy se zbraněma? Proč se střílí? Proč se vyvolávají války? A my občané, obyčejní občané, právě tohle to všecko víme. My nechceme tady vytvářet násilí, zlobu a nenávist. My chceme naopak, aby mezi lidma zavládla láska, přátelství, spolupráce a aby opravdu konečně ten lid na celé planetě Zemi se věnoval užitečným věcem a ne zbytečnému zbrojení, harašení zbraněma a ničení vlastně života obyčejných lidí a obyčejných rodin. To zní, tak ideálně, že se o vás začínám skoro bát, jestli tohle budete pokračovat. Nebojte se. My se snažíme žít v realitě. To znamená, samozřejmě víme, že to je dlouhá cesta a že celé lidstvo musí ujít v dlouhou cestu. Ale my chceme prostě lidstvu ukázat ten směr. Chcete to zkusit, prostě stojí přesně vám to za to, přesto všechno. Přesto všechno, protože my bojujeme srdcem a ne zbraněma. Dobře. Jo? Tak jo, tak děkuji. Děkuji vám za pozornost. Tak.